Hej, hej, kluci! Je to tady! Máme 10 000 odběratelů! Já si sám tu? Jdu? Fakt, ukaž. To je fakt, jo? Hej, lidé! Pojď se přijít podívat, máme 10 000! Vole, jsi až prdel, ne? Čum, vole. Kluci, víte, co to znamená? Jsme oficiálně celebrity. Ano, od této chvíle se zrodily nové hvězdy. A vy jste stále jen nuly. Když jsem EKV viděl poprvé, tak jsem si říkal, jaký mají potenciál ti kluci. Ale co se z nich stalo teď? Ani velké hollywoodské hvězdy nemají prostě takové manýry. Opravdu se z nich staly primadony. Hnus, nablítí mi z toho je. No shit, nejseš novice EKV? Dáš je podpis, prosím? It's going down for real. A protože celebrity nejezdí MHDčkem, pořídili jsme si každý. Hej, ještě dnes? Jako bez pořádného tetování jsme nemohli být pravý hvězdy. E, K, V! Máš F? Hej, jdi to špatně, do prd! No jako tetoval jsem hodně debilů, ale tohle... Tohle je rekol. Prosím vás, pane, tady si mi parkla pouze lidi, jako jsem já, postižený. I don't fuck with you. Já ti dám postižený, já jsem hvězda tady. Hej, ptačíme. Jako, máš to co na nose, jako měl bys... To dáme pryč. Jste mimo úplně, jste něco dělal? Ne, nic jsem neměl. Já se chci jenom podělit tady o moji zkušenost, protože herectví dělám už nějaký pátek a potkal jsem spoustu lidí, kameramanů, režisérů, zvukařů, osvětlovačů, všechno fajn lidi, až na výjimky nějaký. A teď jsem potkal takovou partu, nevím, svek, nebo jak oni si říkají, svegeři, EKV se jmenou, jo. Můj foťák, stativ a lampičku, to je všechno. Oni jsou tak namachrovaný normálně, tak namachrovaný, to je něco neuvěřitelného. Mají 10 000 odběratelů na YouTube a hned to chodí takhle s tou přeltovkou. Ale všechny ty internety a televize zakázal a mikrovlnky taky. Po dosažení 10 000 jsme to museli oslavit jako pánové, každý den v lihu. Kluci z EKV mají podle mě naprosto skvělý video, ale od té doby, co dosáhli hranice 10 000 odběratelů, tak se podle mě strašně změnili. Já když dosáhla této hranice, tak jsem měla ohromnou radost, ale takhle arrogantně jako kluci se vážně, ale vážně nebyla. Tak já poprosím 109. Aha.
tady máš. Drobný srdek. To je ale málo. Víš, kdo já jsem? Víš? Who is EKV? Nech si to! Že jsme nejlepší. 10 000 odběr! Nikdo nás nezničí. Nic nás nerozděl. Tak rychle se... Ne, ta mrkla na mě. A dnešním dnem zaniká EKV. Ahoj všichni, konečně jsme po tak dlouhé době dosáhli 10 000 odběratelů a za to jsme nesmírně rádi a chtěli bychom vám poděkovat za vaši podporu. Doufám, že nás budete do budoucna i nadále sledovat a že brzy dosáhneme 100 000. Pak to oslavíme znova ve větším stylu. Ciao.